Dobré odpoledne. Já bych vás všechny chtěl přivítat v tom našem odpoledním programu toho našeho bloku, který se nazývá 100 let duchovního dědictví v Československu. Všechny vás vítám a také vítám naše debatující. Je to profesor Stanislav Balík, který přednáší zde v Brně na Masarykově univerzitě, Fakulta sociálních studií, takže vítám, Stanislave. A potom zde máme pana profesora, děkana teologické fakulty v Košicích, Cyril Hiršem. Takže taky vítám. A tuto debatu a tento program budu moderovat. Jmenuji se Pavel Kopeček a jsem vedoucím katedry liturgiky na teologické fakultě v Olomouci. Těch 100 let duchovního dědictví Československa bylo rozděleno organizátory do takových třech etap. My jsme v té druhé etapě, která se zabývá obdobím dvou totalit. Kdybychom to chtěli časově nějakým způsobem pojmout, tak je to od roku, máme ty osmičky, tak řekněme symbolicky, od roku 38 do roku 88 nebo 89. A já bych měl první otázku pro své tady kolegy. Z prvních období dějin církve a křesťanství je známá zkušenost, že pronásledování křesťanů vedlo k větší určité opravdovosti a růstu. Také křesťanský autor Tertulián řekl takovou památnou větu. On řekl, že krev mučedníků je semenem nových křesťanů. A moje otázka je, jestli v tomto kontextu můžeme takto nahlížet na českou a slovenskou církev v období jednak protektorátu slovenského státu, ale také můžeme říci toho budování reálného socialismu, jak se tenkrát říkalo. A je vždy útisk a určité pronásledování a persekuce církve okamžikem pro její určitou duchovní očistu a obnovu? To je hodně těžká otázka, protože bychom mohli podlehnout takovému snadnému klamu, že si vezmeme právě jenom to období 39, 38 až konec 80. let a budeme vidět možná zmenšující se počty křesťanů v kostelích a přijímajících svátosti, ale zároveň bychom možná mohli pod prizmatem různých osobních zkušeností vidět větší vroucnost, opravdovost a tak dále. A měli bychom možná tendenci to automaticky přisoudit právě tomu období režimu, které rozhodně nepřáli křesťanství a katolické církvi obzvlášť. Nicméně měli bychom se na to asi dívat i jakýmsi prizmatem trošku širším, delším a vnímat, že právě ty vyprazdňující se kostely a možná zůstávání těch opravdovějších není záležitostí až konce 30. let, ale mnohde dost možná už konce 19. století a období první republiky a tak dále. A kdybychom se podívali jenom na nějaká jednoduchá data počtu lidí, kteří se deklarují jako katolíci, tak uvidíme velký propad za první republiky. Kdybychom se podívali už na to, kolik lidí přijímalo různé svátostniny, jako je třeba Popelec na Popeleční středu v roce 1911, tak uvidíme na řadě moravských vesnic, které máme tendenci vnímat jako vlastně přirozeně katolické, tak uvidíme, že jako k tomu Popelci přišla třeba třetina té obce. A dávno před ještě Masarykovou první republikou, dávno před protektorátem a tak dále. Takže zcela jistě ten impuls proti křesťanských režimů byl hodně mocný, jenom asi nevysvětluje sám o sobě a to, co se stalo s naší církví právě především v té druhé polovině 20. století. Příklad by som mohol poukázat na život grécko-katolíckej církvy na Slovensku, která zase má opačný trend za jej utrpenie v rokoch
1950 a 68, kedy bola úplne zlikvidovaná. Neskôr zažíva ešte síce do roku 1989 určité utláčanie do úzadia, tak po tomto roku 89 vidíme skôr taký nárast a také obnovenie tejto grécko-katolíckej cirkvi. V tomto prípade by sme mohli povedať, že tá krv mučeníkov, ktoré k tejto cirkvi bolo dostatok, nielen biskupi, ale aj kňazi, ale aj obyčajní veriaci, ktorí vydávali naozaj úctihodné svedectvo. Neskôr sa ukazuje, že to akoby to ovocie tohto svedectva prichádzalo. Použil by som ešte jeden príklad, keď v Holandsku vzniká kríza po druhom Vatikánskom koncile a dochádza k tomu, že tí biskupy sa tam prikláňajú k verejnej mienke alebo k tomu, čo médiá si vyžadovali. Prichádza v tomto období, ak by sme to mali porovnávať, tak tam cirkev vlastne ustúpila tomu, čo sa požadovalo. Tak na Slovensku a v Československu v podstate v tomto období sú tu biskupy, ktorí sú častokrát vo väzeniach a je tu cirkev prenasledovaná. Taká analogia by z toho bola, že v podstate ten svet, ktorý sa potom točí po likvidácii týchto diktatúr, sa dostáva úplne do nových rozmerov a tá cirkev predsa nemôže nečerpať z toho, čo tu bolo a vzniklo predtým. Dobře, to byla taková, řekněme, úvodní otázka. A kdybychom měli postupovat chronologicky, tak já bych se zastavil v tom období, řekněme, druhé světové války, v tom období, řekněme, té nacistické totality. A víme, že i v tomto období církev trpěla, kněží byli pronásledováni, nebo církev, kněží byli zavíráni, byli nanucených prací v koncentračních táborech. A do jisté míry je otázkou, proč vlastně tomu bylo? Protože můžeme říci, že zde nebylo takové ideové, řekněme, nebo programové proticírkevní zaměření, nebo protikřesťanské, jak třeba to bylo u komunismu. To znamená, vlastně co bylo příčinou a za jaké příčiny ta církev byla pronásledována? Byly to většinou zločiny proti říši, nebo co bylo tou příčinou? Já bych mluvil nejdřív o českých zemích, a pan profesor určitě doplní Slovensko a asi zrovna na tomto místě je zapotřebí poukázat na radikální odlišnost obou dvou zemí. Možná největší z celého toho období, o kterém budeme mluvit. A to pronásledování církve, k kterému došlo právě v období nacistické okupace, tak je úžasným svědectvím o tom, že se nepodařil ten záměr předchozích desetiletí vyčlenit církev z národa. Ukázat církev jako něco, co je nenárodního, takové to známé prvorepublikové heslo, nelze být současně dobrým katolíkem a dobrým Čechem, tak se za nacistické okupace ukázalo jako úplně mylné a že to skutečně tak nefunguje. A tak vlastně velká část těch věznění, utrpení, smrti byla skutečně z jakýchsi politických, nikoli náboženských důvodů, kdy se kněží a laici zapojovali do protinacistického odboje. Ať už tím, že poskytovali prostory, že sloužili jako spojky, že pomáhali zásobovat nejrůznější odbojové skupiny. A v zásadě tak jako všechny další složky toho protinacistického odboje. A když jsem sem přicházel, tak jsem nad tím přemýšlel a zkusil jsem si to dát i do souvislosti jakýchsi generačních a vlastně mi to přišlo jako úplně samozřejmé, protože když si vezmeme nějakého kněze, laika, kterému bylo v roce 1940, mu bylo 50 nebo 60 let, páni faráři, děkaní, no tak ti se narodili v roce 1890, 1880 a vyrůstali v těch nejostřejších česko-německých sporech, bojích o jazyk, bojích o politický vliv, o vlastní školy, v Brně o univerzitu. Vždyť ještě v roce 1905 umírá tady nedaleko od nás brněnský mladý dělník, 16-letý, při demonstraci za vlastní českou univerzitu. No a tak, jestli vyrostete v takovéto době, tak je zcela přirozené, že se nesmíříte ve své dospělosti, ve svém stáří s tím, kdy ten dobově řečeno odvětý nepřítel
okupuje vaši zemi, znesvobodnil vás, nejlepší vaše lidi popravuje, posílá do vězení, no a zapojíte se do boje proti němu. To znamená, tady skutečně musíme vnímat ten nacionální charakter, v dobrém slova smyslu nacionální, národní, řekněme to lépe, národní charakter té činnosti katolických kněží a laiků za druhé světové války. A konec konců bylo to vlastně něco, co po válce velmi výrazně pomohlo, aby společnost opět po desetiletích akceptovala církev jako jakousi přirozenou součást toho svého společenství. A kdy bylo velké nadšení z nového arcibiskupa Josefa Berana, když byl v roce 1946, když byl jmenován a posléze vysvěcen, kdy z něj měli radost komunisti, nekomunisti, věřící, nevěřící, a byla to jakási celonárodní událost, když takhle byl za první republiky jmenován nový pražský arcibiskup a nebo olomoucký, no tak to bylo té necírkevní části společnosti v zásadě jedno. A tady vlastně se ukázalo v těch letech 39-45, jak integrální součástí té národní společnosti katolická církev je, že za ní je ochotna a spolu s ní přinášet oběti, trpět a žít spolu s nimi. Keď vzpomínáme obdobie fašizmu, v podstate na Slovensku, a tak zaznelo, situácia bola úplne odlišná. Vznikom slovenského štátu 14. marca 1939 v podstate sa katolická cirkev dostáva akoby výsostne do popredia a tak môžeme povedať, že prenasledovanie kňazov, ak to berieme z tohto pohľadu, nebolo žiadne. Ak som hľadal za Košickú diecézu niekoho, kto by mohol byť umiestnený v koncentračnom tábore, našiel som napokon iba jedného, Anton Straka, ktorý apostatoval, odišiel z kňazstva, neskôr žil v Prahe, mal skôr taký ten socialistický postoj a skončil v koncentračnom tábore, kde v jednom z nich aj zomrel. Niekoľko táborov vystriedal a napokon aj zomrel. Ale situácia na Slovensku počas druhej svetovej vojny bola úplne odlišná, keď zaznamenávame skôr rast, kvôli predchádzajúcej nezamestnanosti, ktorá sa zrazu mení na silnú zamestnanosť, plus nejaká tá sociálna politika, ktorá sa rozvíja doma, aj keď možno z dnešného pohľadu by sme povedali, že politika úplne iná, keď sa odporúčalo, aby ženy zostávali doma v rodinách, aby chlap zarobil, to znamená, v tej chvíli sa uvoľnilo množstvo miest a v priebehu veľmi krátkeho času z veľkého percenta nezamestnanosti zrazu sa to mení na plnú zamestnanosť. A v podstate tá cirkev nebola prenasledovaná až v podstate do Slovenského národného povstania 29. augusta 1944, kedy Slovensko môžeme zaradiť medzi víťazné mocnosti, lebo naspäť sa obnovuje, teda už je to krok obnoveniu Československa. Na druhej strane je tu už cítiteľný tlak, kedy v jednotlivých miestach, a myslím si, že každá diecéza na Slovensku, v tom čase ich bolo 5, lebo Rožňava a Košice zostali na území Maďarska a z ich častí sa spája jedna diecéza so sídlom v Prešove, myslím rímskokatolické biskupstva, jedno gréckokatolické k tomu, tak tá situácia sa úplne vyvíja ináč a do každej diecézy by sme mohli dať aspoň minimálne jedného človeka, ktorý kňaza, ktorý trpel a bol umúčený, zastrelený od partizánov. Čiže na Slovensku sa začína v podstate až tá určitá bieda a to prenasledovanie cirkvi až na jej samom konci druhej svetovej vojny. Jestli bych mohl jenom vlastně srovnat, tak je to úžasné srovnání, tady za celou diecézi se našel jeden a navíc zvláštní případ. Teď já, když si vybavím jenom svůj rodný děkanát, což je děkanát Šumperk na severní Moravě, tak z naší farnosti byli v koncentračním táboře jak farář, tak děkan. Farář tam 3 dny před koncem války zemřel na tyfus. Ze sousedních farností, jestli si to jenom rychle vybavuju, tak byli přinejmenším z toho děkanátu další 4 kněží v koncentračních táborech. A mluvím o jednom v zásadě okrajovém děkanátu,
někde venkovském děkanátu. Tak to je skutečně úplně diametrální rozdíl, který se pak bude trošku smazávat, v těch dalších obdobích už takový nebude, ale tady, a samozřejmě vysvětlitelný úplně jinou pozicí a toho státního zřízení vůči říši, tím, že vlastně Slovensko získalo poprvé tu samostatnost a vymezovalo se vlastně vůči tomu předchozímu Československu a vůči jeho v zásadě nekatolickému nebo dokonce protikatolickému charakteru. Takže zase je to pochopitelné, je tady z toho důvodu, ale je ten rozdíl skutečně propastný. Ak hovoríme o mučenictve, ještě na konci vojny je potřebné ještě dodať niekoľko kňazov, ktorí položili svoj život. A práve tu by som pripomenul kňaza, ktorý v blízkosti Košíc ošetruje rumunských vojakov, o ktorých nikto nemal záujem, ochorie na tyfus, zomiera tam spolu s nimi, Štefan Bečaver. Potom tu máme kňazov, ktorí obraňujú, pretože ak tu prichádza na konci novembra sovietská armáda, červená armáda, v podstate tá berie Slovensko ako krajinu, ktorá vojnu prehrala. Znamená takzvané tie výkriky ako davaj čas, davaj vodku, to malo nárok na všetko, lebo v tej chvíli bolo všetko nám patrí. Nedávno máme blahorečenú Anku Kolesárovú, ktorá sa stala mučenicou čistoty, ako 16-ročná sovietský vojak má záujem o ňu. A ak sa mu podá, všetko bude v poriadku, ak nie, čiže tých znásilnení, ktorých prechádza v tomto období, je príliš veľké. Keďže sa zoprelo, bez váhania zastrelil dvoma ranami na mieste, preto aj teraz bola pozdvihnutá, je to na mieste, kde sa uskutočňuje množstvo aktivít a kde mladí vlastne z celého Slovenska niekoľkokrát do roka prichádzajú a v podstate aj vďaka týmto mladým sa dostala táto Anka až na oltár. Potom tu môžem pripomenúť kňazov, ktorí napríklad asi Hitmanek alebo Absolón, ktorý keď bomba padla do pivnice, pri bombardovaní sám prináhol túto bombu, ktorá vybuchla, ale všetci ostatní, ktorých bola plná pivnica, prežili. Potom je tu farár Kechnec, je to na hranici s Maďarskom, ktorý obraňoval farskú gazdyňu aj sérov, ktorá tam bola pred sovietskými vojakmi, samozrejme ho zabili sovietskí vojaci. A možno by sme v tomto ešte mohli pokračovať, ale chcel som len povedať ten koniec druhej svetovej vojny, že aj na našom území národnostne je to jedno, či boli Slováci alebo Maďari, tak dokázali takýmto spôsobom aj obetovať svoj život. Také z mého rodiště bych vzpomněl Ždánice, kde vlastně kněz jde zaopatřit raněného partizána a následně potom jako umírá jak on, tak taky farář. Jo, to znamená, je to určitý rozdíl oproti třeba z tomu Slovensku a tomu partizánskému hnutí na Slovensku. Potom ze zpráv my víme, že většina těch kněžích byla internována v koncentračním táboře Dachau a vlastně v těch letech 42 a 45 tam bylo přibližně asi stovka kněží z Čech a Moravy, naproti tomu třeba z Polska jich bylo přes 1000. I třeba se z Německa poměrně velký počet, z Holandska a tak dál. A vlastně bylo to jakoby velmi zajímavé, že tam vlastně docházelo i k určitému zblížení a můžeme říct si taky k určitému ekumenismu, i poznávání toho života, těch jednotlivých církví. Já bych přikročil k další otázce, nebo k takovému dalšímu tématu, a to je to, že, a tady to bylo vzpomenuto, že vlastně ti kněží v Čechách, a když jste měli také na Slovensku a v tom bývalém Československu, a toto šlo už od toho 19. století, byli různě společensky a politicky angažováni. A následně potom, když i vznikl samostatný československý stát, zaujímali určitá místa v politice nebo vrcholná místa a tak dále. A otázkou je, zda tato společenská angažovanost, to znamená tyto místa, které oni zaujímali pro církev a pro ten určitý duchovní růst, byly vhodné? Má se klérus nebo měl se klérus angažovat? Nebo jaký postoj měl zaujmout?
vůbec to není tak jednoduché, jak by se nám to dnes mohlo zdát. A zase, když se podíváme do toho, na celý ten proces, tak to nezačíná první republikou ani tím koncem 19. století, ale začíná to vlastně už někdy v polovině 19. století, respektive se samotnou otázkou demokracie. A víme, že katolická církev v ústy svého papeže ze začátku dokonce přímo zakazuje, přinejmenším v Itálii, katolíkům účastnit se demokratického politického života, bez ohledu na to, jestli jsou kněží nebo ne. Pak přichází k tomu zvratu za Leva 13. koncem 19. století, kdy se katolická církev smituje s myšlenkou demokracie a dokonce pak za Pia 11. dochází a Pia 12. k jakémusi i mravnímu ocenění demokracie jako skutečně spravedlivého společenského řádu. To znamená, vývoj během jednoho století od naprostého zavržení po naprostou akceptaci. A zároveň spolu s tím se hledá vlastně ten správný, vhodný model o angažmá. A kdo ano, a kdo ne, pro koho je to příležitost a pro koho to příležitost není. Ve chvíli, kdy se církev směřuje, možná trošku nechtěně, ale přece jenom směřuje s demokratickým systémem, tak zároveň moc neřeší důsledky, které má a přímé politické angažmá kněží. Protože si to nikdo ani nemohl domyslet, že bude nějaká hodně pluralitní politická soutěž, že nebudou jenom dva bloky pro křesťanský, pro církevní, proti církevní. A najednou, když tady máme 5, 10, 15 politických stran a v jedné z nich se explicitně angažují kněží, kteří ale zároveň mají být těmi pastýři, kteří jsou posláni k celé té farní obci, k celému tomu společenství a zároveň se v jedné části života z něj tak trošku vyčlenují, respektive identifikují jenom s jednou jeho částí, tak najednou během těch let a desetiletí dochází církvi, že s tím je problém. A tohle byl problém už za první republiky, kdy i mezi kněžími probíhaly čile debaty o tom, jestli je správně, že se katoličtí kněží politicky angažují, a oni se tehdy angažovali téměř výhradně v Československé straně lidové, a ozývali se proti tomu někteří řeholníci, například Karel Mansuet Ston, asi v roce 1928 proti tomu hodně nahlas vystupoval, to byl kapucín a pak dostal zákaz veřejného vystupování od svých představených, že kritizoval církev, ale v zásadě říkal jenom to, k čemu pak církev sama došla v průběhu té druhé poloviny 20. století. To znamená, ne, není to úplně ideální, není to úplně dobře, když se přímo kněží angažují. Ano, je to vlastně úžasná příležitost pro laiky, je to jedna z jejich služeb, křesťanských služeb společnosti, ale vnímáme kněze přece jenom trošku jinak, což se pak promítlo i do dnešního kodexu kanonického práva, pokud se nepletu, tak kněz chce-li přímo politicky působit, musí k tomu mít zvolení, není to automaticky a tak dále, a tak dále. Takže a určitě ta zkušenost první republiky v tomto ukázala velké limity a byla jakousi velkou zkušeností pro církev, tak aby dobře a možná lépe promýšlela něco, co do té doby úplně přirozeně vlastně ani moc promýšlet nemohla. V Uhorskom sněme bylo pravidlom, že biskupy tam mali svoje místo. Je takovou zvláštnosťou, zaujímavosťou, že v podstate kalvini, ktorí nefungujú na episkopálnom systéme, volia si na Slovensku, dodnes majú menovaného biskupa a bolo to skôr z politických dôvodov, aby aj táto skupina mala zastúpenie v parlamente. Čiže táto politická scéna tu bola, neskôr sa prejavuje aj účasťou aj po vzniku republiky mnohých kňazov, ktorí sú politicky činní a možno môžeme tu nabrať túto analogiu, tak ako ich biskupy boli predtým, tak aj oni sa môžu angažovať. Až máme tu Andrej Hlinka a samozrejme jeho politická angažovanosť, jeho nástupcom sa stáva Jozef Tiso, kedy v podstate v tejto strane postupuje ďalej a vieme potom aj jeho angažovanie sa počas slovenského štátu, aj keď výhrady Vatikánu voči osobe kňaza boli príliš veľké, pretože boli tu už obavy, ak táto vojna sa raz skončí a dôjde k niečomu zlému,
tak zajistě potom bude zodpovědná katolická církev. Neskôr sa vlastne táto vina katolíckej cirkvi úplne pripisovala, aj keď počas druhej svetovej vojny katolícky biskupy mali iný názor, než ho mal sám Jozef Tiso. Je zde pořád takovéto velké téma toho spojení trůnu a oltáře, kdybychom to obrazně řekli, ale přesto třeba si i vidíme, že nejenom v té období té, řekněme, nacistické totality a okupace, to znamená, jak třeba v tom českém prostředí, například vidíme tu Šrámkovu exilovou vládu a vlastně ten jeho vztah, řekněme, s prezidentem Benešem, následně potom, řekněme, i po druhé světové válce, působení kněží ve vládě, ale také to vidíme i třeba způsobení v těch prvních komunistických vládách. Jo, to znamená, jakoby tady nebylo určité poučení. Jo. Právě na to jsem si před chvíli vzpomněl, že možná to řadě katolíků došlo, jak zvláštní je to angažmá pouze v jedné straně. Ve chvíli, kdy najednou viděli to angažmá Josefa Polihara a Luise Petra a dalších na Františka Světlíka vlastně pak na straně komunistů. No, ne nutně v komunistické straně, to neříkám, nebyli členy komunistické strany, ale vlastně v té československé straně lidové tehdy v ten moment pomáhající komunistům k absolutní moci. A tam najednou se z nich stalo namísto znamení spojení, znamení, které rozdělovalo ne společnost, ale přímo církev. Takže řekl bych, že tohle mohl být vnitřně hodně silný impuls k tomu promýšlení, jestli teda je skutečně nejvhodnější, aby se kněží, kterých navíc ještě jsme měli stále méně, což i tyhle argumenty jako hrají v historii roli. Ve chvíli, kdy za první republiky bylo, jestli se nepletu, 6 000 kněží v roce 1925 v českých zemích a pak pro představu v roce 1989 jich bylo asi 1600, tak jestli jich máte 6 000, no tak vám je trochu jedno, jestli jako 2, 4, 10 jich není v řádné duchovní správě a působí v politice. Ve chvíli, kdy jich máte tak málo, že máte prázdné farnosti, no tak si možná říkáte, není skutečně i tohle to znamení, boží znamení, znamení času, protože tohle je půda, která má být hodně svěřena laikům, že to je prostor pro jejich působení, křesťanské působení ve světě. Napadá mi jedna myšlenka, která zazněla z úst pána biskupa Haľka, který tu mal prísť původně a čítal korešpondenciu medzi dvoma kňazmi, ktorí boli veľmi angažovaní v politike, mena teraz vám nepoviem. A v podstate celá cirkev už vyhranila, pretože už každému bolo jasné, že sú veľmi v spolupráci s komunistickou vládou, každý mal voči ním výhrady a tá korešpondencia medzi nimi dvoma, ktorá prebiehala, sa cítili, že nikto ich nechápe a keby ich to nebolo, tak táto cirkev aj na Slovensku by vôbec nemohla fungovať, pretože oni jej napomáhajú. Že aj sami sa utvrdzovali, aj keď istom spôsobe spolupracovali s komunizmom a cieľom komunizmu je vlastne istá ideologizácia, teda náboženstvo je definované ako pliaga ľudstva v tomto ponímaní a do roku 2000 vlastne bol plán, že tá úplná likvidácia akéhokoľvek náboženského života bola naprojektovaná do nejakej tej kvázi 5-ročnice, tak u týchto kňazov práve prebiehalo to zmýšľanie, že nebyť ich, tak táto cirkev by tu neprežila. Přistupme k těm 50. letům, a to znamená k nástupu komunismu a této totality. Může být velkou otázkou, proč nebo jakou pozici zde měla církev, jak se mohla, řekněme, bránit nastupující komunistické moci. Zda ten tlak ideový o likvidaci křesťanství byl natolik silný,
jestli to bylo i atmosféra, řekněme, určitého strachu, která se třeba šířila díky různým procesům, mnohdy vykonstruovaným. Ale můžeme říci, že vlastně v tom socialistickém bloku, pokud srovnáme tehdejší Československo, třeba s Polskem, nebo s Maďarskem, nebo s NDR, tak u nás ta církev byla asi nejvíce pronásledovaná a měla, řekněme, nejvíc, řekněme, nebo nejmenší svobodu. Kde hledat tady ty příčiny? No, k té otázce, kterou jste vnesla hned na začátku, jestli se mohla církev víc bránit, nebo jestli se mohla bránit. Ne, nemohla. Žádná společenská autonomní skupina mimo komunistickou stranu se nemohla reálně bránit nastupující moci víc, než to dělala katolická církev v Československu. Katolická církev byla nejvíce vzdorující skupinou, proto konec konců byl vypracován tak v roce 1949 ten plán naprosté likvidace za pomocí různých strategií. Některé vycházely, některé nevycházely, ale právě komunisté jako dobře věděli, že je to ta potenciálně nejmocnější odporující skupina, a která také reálně odporovala, a proto jí bylo zapotřebí zlomit. A můžeme to ukázat na řadě příkladů, a nejenom biskupů, nejenom kněží, ale hodně zajímavá skutečnost jsou katoličtí intelektuálové literáti. A určitě znáte jména jako Jan Zahradníček a Jan Čep, Jaroslav Durych a další. Prostě tady ta nejzajímavější katolická intelektuální generace, kterou kdy naše církev měla, ta, která se narodila někdy v té poslední čtvrtině a na začátku 19. a na začátku 20. století. A když si ji srovnáme s jakýmikoli jinak definovanými intelektuálními skupinami, ať už třeba agrárními, nebo těmi národně socialistickými a tak dále, tak ta katolická se jednou věcí vnímá. Jako v jediné z nich nenajdete jediného kolaborujícího člena, příslušníka. Ani jeden z nich, přestože jim to bylo nabízeno, jako Deml se měl stát nějakým předsedou svazu spisovatelů a další lákali, a skutečně nikdo z nich nepřistoupil na tu otevřenou ani skrytou spolupráci s tím bezbožeckým komunismem. Radši emigrovali jako Jan Čep, nebo byli zavření jako Jan Zahradníček, nebo byli úplně umlčení nebo popraveni a tak dále. A to je skutečně naprosto výjimečné, když si srovnáme ty jiné intelektuální skupiny. Tak to na ten začátek. Druhá otázka, proč tomu tak bylo? No tak ona má celou řadu jako dalších podotázek, taková otázka. Můžeme se taky zeptat, proč byla komunistická strana Československa v přepočtu na počet obyvatel nejsilnější komunistickou stranou na celém světě v celé historii. No, když si vezmeme jakoukoliv jinou společnost, i tu dnešní Severní Koreu, i Čínu, Sovětský svaz, Albánii, prostě kohokoliv, a přepočítáme počet členů strany na počet obyvatel, tak žádná jiná komunistická strana nebyla silnější než ta naše. Na konci roku 1948 měla přes 2 miliony členů. Přes 2 miliony, a to počítáme ne z dnešních 10, ale z tehdejších 8 milionů. Možná skoro necelý, protože ještě jsme měli právě v tu chvíli odsunuté Němce. A v těch 8 milionech, aby se to počítalo dobře, tak máme i děti, které nemohly být členy komunistické strany. Tak najednou jsme na nějakém čísle každý čtvrtý nebo možná skoro každý třetí dospělý Čech, Moravan, Slezan, byl členem komunistické strany. To je vlastně obdobná otázka, akorát možná položena z druhého konce. To mě úplně děsí. V dějinách je to spoustu, co nás děsí. A v roce 1948 asi úplně ještě jich mnoho z prospěchu nebylo. Já nemluvím o roce 89, kdy jich pořád bylo 1 600 000 nebo 1 700 000. A dobře víme a pamatujeme si ze svého okolí, že to byla ta nezbytná podmínka pro to, abyste mohli být primářem anebo vedoucím předsedou včelařů ve vaší obci, Národní frontě a tak dále. Ale tady jsme v roce 1948, samozřejmě, že už tam přichází část
zakázaných sociálních demokratů, sloučených sociálních demokratů, ale je tam i část lidovců, je tam i část národních socialistů, ale už v roce 1947, kdy ještě neměli komunisté tu plnou moc, tak jich tam je 1,5 milionu. A úplně stejně, ale bychom se mohli ptát, jako jestli tam ti v Polsku, v Maďarsku, kde byla ta strana taky tak jako vládnoucí, jestli tam nebyli z prospěchu. To byly srovnatelné podmínky. Já jsem se 89, tak to je jasné, ale to neoblblí. Dobře, a proč neoblblí v Polsku? Proč neoblblí v Maďarsku? Proč neoblblí ve východním Německu? To je právě ta otázka vlastně úplně stejná, jako skutečně položená z druhého konce. Proč právě v českých zemích a na Slovensku trpěla církev v porovnání východního bloku s výjimkou Albánie, kde to ještě bylo jako způsobeno úplně jinou politickou kulturou a tak dále, proč u nás trpěla nejvíc? A je to hodně složitá otázka, její kořeny asi musíme hledat dokonce ne v 19., možná už v 18. století, v tom, jak proběhlo národní obrození a tak dále, a tak dále. Ale je to jedna z nejzajímavějších, pro mě osobně, je to jedna z nejzajímavějších otázek vlastně vztahu církve a státu v celé Evropě, minimálně ve 20. století. Co způsobilo ten obrovský tlak komunistů na naši církev, v zásadě i její alespoň částečné vzdorování? Proč to v Polsku bylo jinak? Samozřejmě můžeme říct jiná pozice, ale ono to bylo jinak i na Slovensku. Na Slovensku už ten tlak nebyl tak obrovský jako v českých zemích a je to jedna vládnoucí strana. Je to jeden politický systém. Jo? Tady najednou už nám nestačí ani politologie a už musíme jako využívat sociologické poznatky a tak dále, ale skutečně jako je to super zajímavá otázka. Slovensko bylo opět v jiné situaci před rokem 1948. Aj tie voľby nevyhráva komunistická strana, ale v podstate do tejto mašinérie sme aj my potom vtiahnutí. Myslím si, že sa používajú neskôr už rovnaké princípy na celú katolickú cirkev, ktorá sa vníma ako jeden najväčší bojovník proti tomuto zriadeniu a z neho mali najväčší strach. Druhá vec, ktorá by tam ešte mohli by sme ju dodať, tak je vzor podľa Sovietského zväzu. V tomto už bolo vyskúšané, to znamená, vedeli, aké nátlaky, aký spôsob pripraviť a čo je potrebné poradiť k tomu, aby tá cirkev bola prevalcovaná. Veď tie postupné kroky, ako je likvidácia jednej cirkvi grécko-katolíckej, kedy priebehu z večera do rána asi z 300 000 grécko-katolíkov sa stáva v úvodzovkách papierovo 300 000 pravoslávnych, aj keď sa s týmto väčšina nestotožní, u kňazov je tam len minimum do 10%, ktorí dokážu prestúpiť alebo súhlasiť s týmto, plus tam je potrebné vnímať, že predsa tí grécko-katolícki kňazi boli viacej možní manipulovateľní, lebo šlo o celú rodinu a vlastne ten trest by sa nesťahoval iba na jednotlivca, ale v podstate na celú rodinu, tak vidíme, že toto sa jediné podarilo, ale ostatné veci, aj keď šli postupne, sa nepodarilo zlomiť. Ale ten strach, ktorý tu vznikal z katolíckej cirkvi a jej komunistickej strany, bol obrovský. V roce 50, kdy jsou zavírány kláštery, tak je hodně kněží a řeholníků internovaných na různých místech. Třeba si vzpomínám na internaci v klášteře Želiv. A vlastně tato internace měla taky své plody. Například zde ti kněží z různých diecézí se seznamovali a tak dále. Předávali si zkušenosti. A zde třeba taky vznikl první seznam písní, které se staly základem jednotného kancionálu, který máme mít dnes. To znamená, hledala se určitá jednota. Také třeba víme, že i v těch komunistických lágrech, kde byli spolu kněží, laici, inteligence, tak docházelo k určitému vzájemnému sdílení, obohacování, takzvaná, řekněme, skrytá nebo podzemní univerzita. Mnoho i lidí, kteří já jsem poznal, na to vzpomínají, mnoho těch PT páků a podobně. A vidíme, že i vlastně při tom, řekněme, té krutosti těch 50. let jsou tady nějaké, řekněme, pozitivní okamžiky, ale přesto třeba ve světě ty 50. léta byly ve znamení určité obrody církve. To znamená,
bylo velké liturgické hnutí, směřovaly kroky k druhému vatikánskému koncilu, k nějakému novému pojetí církve a podobně. Můžeme říct, nebo se zamyslet nad tím, zda i v těch 50. letech, právě když byla internace biskupů, když bylo to pronásledování, jestli třeba mezi kněžími, mezi inteligencí se přemýšlelo o budoucnosti církve, o tom, jak dál bude církev fungovat, o tom, jestli je alibismus se domnívat, že ten systém dlouho nevydrží, protože i ty názory zaznívaly, a co když budeme muset v těchto podmínkách žít? Zcela jistě. Když se bavíte nebo posloucháte svědectví, ať už nahraná nebo ještě pořád živá těch, kteří prožili tady tyto roky, tak právě o tom to mluví, o promýšlení role církve. A bych možná trošku opravil ten úplný závěr, já mám pocit, že v 50. letech, s kým jsem mluvil, tak většinou se pořád věřilo tomu, že to je na chvíli a že to praskne. A že to paradoxně vlastně pomáhalo udržet ty lidi naživu a v jakési kondici. A to právě vedlo i k tomu promýšlení, jako ve chvíli, kdy máte pocit, že už to je na furt a že jako už se nic dělat nedá a že to takhle v tom budou žít i vaše děti a vnoučata, no tak asi nemáte moc energie na to promýšlení. A ve chvíli, kdy věříte, že došle stejka, nebo rok, dva, anebo chvíli a prostě to musí přece prasknout, tak jste plní toho odhodlání, ať to teda využijeme, ten čas a tu příležitost a tu zkoušku, do které nás Pán postavil k tomu, aby z toho něco dobrého vzniklo. Takže to byl velký impuls, hodně se promýšlelo a také bych řekl, že právě ty šílené podmínky těch táborů, o kterých já raději než jako o internačních mluvím, jako o koncentračních, protože to nám lépe umožňuje pochopit, že ta 50. léta byla kopií let 40. a že komunisti byli v tomto kopií Hitlera, respektive naopak. Víme, že Hitler koncentrační tábory obsal od Lenina. Ale když tomu budeme říkat koncentrační tábory, tak líp pochopíme, že skutečně to jako nebyl letní tábor, tak jak na něj jezdí skauti a někdo další. Ale právě, že ty šílené podmínky také najednou vedly k tomu, že kněží a laici promýšleli jaké si to nezbytné minimum křesťanství a třeba nezbytné minimum i liturgiky, kdy najednou podle svědectví těch, kteří jim prošli po té, co se vrátili z kriminálu, tak najednou měli jiný přístup k tomu, co všechno teda je úplně nezbytné k tomu řádnému slavení bohoslužby. A že vlastně možná ten vnější formalismus, který dlouho převládal ještě v 19. století, není tou bezpečnou cestou, ale že když najednou tam byli nuceni sloužit bohoslužbu v leže na kavalci a s pár kapičkami vína z vymačkaných z hrozinek a tak dál, tak najednou měli úplně jiný přístup k liturgice bez misálů a bez zvonků a bez všeho, než předtím. A nebo úplně vlastně ten extrémní příklad, který vedl Felixe Maria Davidka k tomu kroku, který nakonec rozdělil i tu jeho podzemní církev, promýšlení pastorace žen v dlouhodobých vězeních. Představa, kterou dnes vlastně si úplně jako neuvědomujeme, jestli byly ty ženy zavřeny na 10 let, tak to pro ně reálně znamenalo, že byly 10 let bez svátostí, 10 let bez možnosti svátosti smíření, bez eucharistie, většinou, pokud se tam nějak nepropašovalo. A tak to byl impuls k tomu jeho uvažování o svěcení žen právě pro tyto příležitosti, nejenom tak jako z plezíru a nejenom jako z pocitu nějaké rovnoprávnosti a genderu a já nevím prostě čeho, ale skutečně ryze praktické ohledy. Takže tohle byla hodně cenná zkušenost, kterou si přinášela generace těch vězňů 50. let z kriminálu. Takové to promýšlení samotného jádra nebo samotné dřeně. Jaké minimum je nezbytné k tomu, abychom platně sloužili mši, abychom žili jako křesťané, abychom plnili to naše poslání ve světě. V tomto skutečně to byl možná pro spoustu z nich větší zážitek, než pak přečtení si koncilních dokumentů, v nichž velká část z nich vlastně našla to, o čem mluvili v Leopoldově a v Jáchymově a v Želivě. No, jakési fajn potvrzení, ale vlastně něco, co oni v podmínkách šílených promýšleli 15 let nebo 10 let předtím.
50. rokoch je vnímať, že cirkev si robí budúcnosť, a to je vo vysviackách jednotlivých kňazov, čiže tajné vysviacky biskupov, ktoré sa tu začínajú na Slovensku, či už je to Korec, Hnilica, Dubovský a tak ďalej, Kaľata, ešte by sme, jezuitská linka, potom neskôr až po Davidka by sme šli, a už potom tam už sa začína uvažovať o všelijakých tých nových cestičkách, čiže tá perspektíva sa tu vyvíjala, cirkev plánovala čosi, mala víziu pred sebou. Možno istá depresia prichádza v 70. rokoch, kedy sa to už zdá, že ten svet sa nikdy neskončí a že to vyzerá, že to už naozaj je to na večné časy, kedy dochádza k istej akoby stagnácii v myslení, ale v 80. rokoch je tu nové oživenie. Sú tu púte, putovanie na putnické miesta na Slovensku, Šaštín, Velehrad, Ľutina, postupné menovanie na baziliky menšie, čiže aj to tak vzbudzuje Mariánsky rok, Velehrad 85. Čiže to všetko, čo vplýva vlastne na to myslenie, je taká nová nádej. To upadnutie trošku zacitujem, také prorocké slova kňaza, ktorý žil v Košiciach, jezuitu František Paňák. Osoba známa v Košiciach, mali sme teraz 100 rokov v tomto roku od jeho narodenia. Tento človek na konci 70. rokov vravel prorocky, že na každom sídlisku v Košiciach bude postavený kostol. Potom, že raz do Košic príde Svätý Otec, že raz budú svätorečení košickí mučeníci, a osobne Alojzovi Tkáčovi povedal, že bude, keď raz bude biskupom, tak urobi toto a toto. Na čo mu arcibiskup Tkáč povedal: Paterko, nevidíte, že ja som mimo pastorácie a jazdím s električkou? Čiže určite taká zlomec. Dnes na každom sídlisku je postavený kostol, posledný sa dokončieva. Košickí mučeníci boli vyhlásení, Svätý Otec bol, ba dokonca s ním sa stretol pred seminárom, kde išiel na obed. Jan Pavol II. Stretol sa s ním, podali si ruky, krátky rozhovor a arcibiskup Tkáč už je dnes emeritný arcibiskup, čiže všetko sa vlastne naplnilo. Ale isté obdobie bola, istá taká až depresia z toho, že či tieto veci sa raz skončia a či budú mať nejaký iný význam. Tak bych možná jenom pro mladší vysvětlil jako tu troufalost takového proroctví a že to je skutečně proroctví. Dnes, když bychom řekli, že někam přijde papež, tak nás to jako vlastně moc nepřekvapí. No tak možná jo, když bude mít čas. Ale konec 70. let, to není doba ještě, kdy je jednak v Československu úplně nepředstavitelné, že by mohl přijet papež, ale kdy vlastně ještě i ty papežské cesty jsou teprve něčím novým. Jako Pavel začal jezdit trošku až Pavel VI., a to spíš na taková skutečně jako místa, jako významná svatá země, Washington a tak dále. A až pak jako to rozvíjí Jan Pavel II., ale Jan Pavel II. Nastupuje na biskupský stolec v Římě v roce 1978. A ještě jako vůbec jako nebyla ta představa, že udělá 120 nebo kolik udělal těch pastoračních cest za ten svůj pontifikát. Takže v tomhle směru to skutečně se muselo jevit jako proroctví o konci světa. Jako vlastně něco, no co se možná někdy stane, ale my se toho v životě nemůžeme dožít. A říkám, dnes nám to tak možná nezní, protože papež František jede tak tam do Panamy a do Fatimy a nevím, a někam a pořád. Zvykli jsme si na to, že papež prostě jezdí, ale to vůbec v té době tak nebylo. Já bych se zastavil u 60. let a druhého vatikánského koncilu jako určitého, řekněme, okamžiku, milníku. A v té naší zemi my najednou v 60. letech vidíme trošku jinou situaci než v těch letech 50. Jednak přichází amnestie a vlastně kněží se vracejí z těch koncentračních táborů, z vězení. Česká delegace církevní se účastní jednání Vatikánského koncilu. Jsou tam biskupové naši. Kardinál Beran končí internaci, jde do exilu, žije v Římě.
Na jeho místo nastupuje biskup Tomášek, za Slovensko je to biskup Lázik, který vlastně vede ty delegace a podobně. A nejenom vidíme, jak by se otvírala ta cesta k tomu pražskému jaru, to znamená k tomu konci těch 60. let, a jakoby ten režim komunistický změnil taktiku, nebo začal dávat té církvi větší svobodu, nebo ji začal nějak více vnímat. Bylo tomu tak, nebo ne? No já si myslím, že to tak úplně nebylo. Že to je ten zpětný pohled, který vlastně nám dává ten 68. rok, kdy máme pocit, že to tak jaksi přirozeně spěje, ale ještě v roce 1961 probíhaly nové politické procesy s řeholníky. Takže rok poté, co je část politických vězňů propuštěna na amnestii, tak v 61. roce prostě proběhnou nové procesy, po nich jsou noví vězňové. A někteří političtí vězni sedí v kriminále ještě v březnu roku 1968. Byť jich moc není. A těm, kdybychom vykládali něco o tom uvolnění 60. let, tak se buď urazí, nebo se nám vysmějí. Když mluvíme o naší delegaci na druhý vatikánský koncil, tak přinejmenším v těch prvních dvou jednání, to znamená ten rok 62, 63, to bylo spíš k smíchu, anebo dokonce k pláči, než k nějaké radosti. Jo, to když povolili biskupu Tomáškovi, tehdy ani ne státem uznávanému, vlastně on v té době byl pořád ještě farářem Moravské Huzové, což je dědinka s 500 nebo 1000 obyvateli a Moravského Berouna. A tak když letěl na koncil jako jediný biskup za Čechy a Moravu, pak tam byli teda nejdřív myslím dva, pak tři slovenští, ale jediný vlastně venkovský farář, tak si i pektorál mohl nasadit až v Římě na letišti, až když vylezl z letadla, ani si ho nemohl dát v Praze na Ruzyni. A kdybychom se podívali na složení té delegace, tak to bylo úplně jako šílený. Kdo tam naši církev reprezentoval, koho to víc zajímá, tak ho odkazují na knihu, kterou jsem napsal s Jiřím Hanušem, Letnice 20. století a o druhém vatikánském koncilu a českých zemí, kde se té delegaci věnujeme a kde jsme pročetli archivní zprávy, jak třeba na sebe ti členové církevní hodnostáři donášeli, jak si žalovali na sebe, že jeden druhého nutil dojídat po něm jídlo, třeba. A jako věci, které skutečně si nespojujeme s tou nejvyšší reprezentací církve. Takže jasně, že v kontextu 50. let, že tam vůbec někoho do Říma pustí, tak je průlom, ale byl to průlom vedený ze strany komunistů rozhodně ne nějakou a dobrou vůli, ale mnohem spíš taktikou, tak trošku urovnávat vztahy. Taky nesmíme zapomenout na to, že se v té době zcela změnila atmosféra v Kremlu, že už tam nevládne Stalin, ale že tam je ten trošku otevřenější Chruščov, který se snaží o nějakou politiku uvolňování a soužití se západním světem. A českoslovenští komunisti nikdy nic nedělali ze své vůle. Oni tak, jak tady zaznělo, kopírovali Moskvu do posledního písmena, do posledního dechu, a to se jim pak taky stalo osudným závěrem 80. let, kdy měli být nuceni kopírovat perestrojku, která se vlastně hlásila k pražskému jaru, a měli ji kopírovat ti, kteří se dostali do funkcí na základě popření pražského jara, a oni to vlastně neuměli, a to jim vzalo vítr z plachet, ztratili 3 roky a už vlastně ho nikdy nenabrali. Takže i v tomhle kontextu musíme ta 60. léta vnímat. Rozhodně to nebylo nějaké cílené směřování ke svobodě, spíš to bylo takové vytrhávání se, jak ta komunistická diktatura přece jenom trošku slábla, ztrácela ten původní zápal, původní odhodlání, původní elán, tak ztrácela kontrolu nad určitými částmi, ale zároveň uměla pořád ještě být tvrdá a nepustit spoustu biskupů, byť měli pozvání, jako Karel Čenášek. Jo? Nepustit je na druhý vatikánský koncil. Zase tady jakási i taktika vnitřního rozdělení. František Tomášek se nestal biskupem, protože by si to vynutila církev, ale protože komunisté věřili, že se s ním z těch, kteří přicházeli v úvahu, nejsnáz domluví. A byť nám to zase dnes, tím, jak vnímáme Františka Tomáška, až prismatem konce 80. let připadá, že byli úplní blázni, tak kdybychom vnímali Františka Tomáška z roku 73, 74 jako toho skutečně bezmocného
už v zásadě starého člověka, tak by nám to tak úplně nesmyslný nepřipadlo. Jo, a to byla ta taktika rozdělit, někoho vyzdvihnout, zasít trošku jakési pochybnosti mezi ostatní, když on teda asi s něma spolupracuje a tak dále. Jo. Takže vlastně jiná taktika ovládnout církev, nebo taktika, stejná taktika ovládnout církev, ale jinými prostředky. Tak vnímám já 60. leta ze strany komunistů. By sme to porovnávali s 50. rokmi, tak nemôžeme, lebo 50. to bol úder, bola takzvaná akcia rozbiť úplne cirkev, ale ak už by sme to rátali s ďalšími rokmi, to také silné prenasledovanie 50, 51, 52, 53, už sa končí Stalinovou smrťou, už by sme tam mohli uzavrieť takú tú prvú várku, ale v každom období aj na začiatku 60. rokov, na to mám príbeh, vlastne kňazov, skupinky kňazov, ktorí žili v Bardejovskom okrese a stretávali sa na fare, následne na to prví dvaja, by som to nazval akcia u Hudáka, Jan Hudák, ktorý neskôr zomrel v Českých Budejoviciach, už do asi 2007-2008, a kaplán v tom čase Bardejove, stretávajú sa u neho kňazi, ktorí rozprávajú na rôzne témy. 8. januára zavrú ďalších šiestich, okrem neho už tam sú dvaja, plus Tulej a František, zavrú šiestich a je zaujímavé na príbehu Jozefa Pastýra, farár v Kurimanoch, obyčajný kňaz, ktorý mal rád ľudí a dodnes tá jeho láska voči ľuďom je tak živá v tej dedine, že sami spustili, ako vnútorne spustili, že máme záujem o to, aby aj on raz mohol byť vyhlásený aspoň za Božieho služobníka a keď nepokračovať s ním až k jeho blahorečeniu. Tento obyčajný kňaz, keď ho zavrú 8.1.1963 priebehu, ako je za rozvracanie republiky samozrejme, ako to bývalo zvykom, tak priebehu 17 výsluchov ho tak zlomia, že sa prizná ku všetkému, čo na začiatku popieral. Celý jeho dôkazový materiál je na kázniach, ktoré mu zhavú pri domovej prehliadke a na základe jednotlivých vied, ktoré tam vypichnú, sa snažia mu potvrdiť, že on je tým človekom, ktorý bojoval proti vláde. Napríklad, ak hovorí, že nemôžete slúžiť aj Bohu, aj mamone, alebo aj diablovi, tá komunistická strana sa tam okamžite našla v tom diablovi, že to o nich rozpráva. Čiže tam bolo potom mnohé ďalšie príhovory, ktoré mal na obranu mladých, aby ich nevychovával štát, tak na základe toho obvinený v plnom rozsahu. Našťastie došlo tam nejakému zlomu a napokon niekedy v máji alebo v júni prichádza naspäť, čiže sa vráti a odsedel iba vyšetrovaciu väzbu. Vyšetrovateľ, ktorý ho púšťa, ktorý list píše do väzenia, napíše celá vyšetrovacia väzba nejak na neho depresívne nepôsobí. On sa vo väznici tak nezmení. Mu to nepomôže. Čiže istý taký pohľad. Ak by som ešte dokončil k tomu možno také pohľady, ešte či ťažšie, či ľahšie, ja by som to použil na dvoch biskupov, ktorí máme v 50. rokoch. A je to biskup Vojtašák, spišský biskup diecézny, a biskup Jozef Čársky, košický. Sice on biskupom nebol ako košickým, lebo dočasné riešenie po vzniku Československej republiky Košice sa stávajú diecézou až na konci roka 1977. Čiže je administrátor, v podstate apoštolský administrátor košickej diecézy, alebo košické apoštolské administratúry. A tento teraz je postoj. Ján Vojtašák bol biskup tvrdý. Jeho postoje boli náročné. A ak povedal áno, tak to platilo. On sa nepohol ani do strany. Preto odsedel si vo väznici dlhé roky, potom v Čechách je internovaný, napokon aj tu zomiera, čiže na biskupstvo je osirelé v podstate celé roky. Druhý biskup Jozef Čársky, ktorý sa snaží nájsť nejaké to spolupracovanie so štátnou mocou a dostal taký ten bíľak, lebo dostane v 1955. rad práce, poškodí mu to na mene, lebo je, že je spolupracovníkom so štátom. Mnohí tí, ktorí ho zažili na biskupskom úrade, tvrdili, to bol
biskup, ktorý chcel zostať so svojím ľudom čo najdlhšie a preto nechal na seba aj istým spôsobom zobrať ocenenie, len aby to zostal čím dlhšie. Otázka je, ktorý z týchto dvoch biskupov bol lepší? Prvý, zásadový, vôbec tam nebol. Druhý, ktorý tam zostal, bol s nimi, nikdy sa nepodriadil, aj keď navonok to vyzeralo, že sa podriadil. Odpoveď nedávam na to, lebo ťažko je na to odpovedať, lebo tu už je o svedomí. Pokračovanie. Ale je to niekedy aj zaujímavé o tom, ako tá cirkev sa mohla rozvíjať a v podstate po smrti biskupa Čarského v Košiciach už nevymenujú nového biskupa. Nový biskup od 62. roku prichádza až v roku 1990. Čiže aj to tak niekedy potvrdzuje, že také postoje. Čo som si dnes pri svätej omši všimol, tak som si uvedomil, že čo máme vlastne spojené, spoločné, tak to, že sme prežívali druhý Vatikánsky koncil spoločne, nám pomohol k tomu, že kňazi pri oltári, keď slúžime svätú omšu, koncelebrovanú svätú omšu, čo je po druhom Vatikánskom koncile, tak ukazujeme ruky takto. Každé iné krajiny okolo nás pri premenení ukazujú takto. Že to beriem, toto je naše duchovné dedičstvo, ktoré sme si vytvorili spoločne, okrem iného, že my pri Eucharistii, pri koncelebrácii používame tie isté znaky. Znamená to, že sme vytvárali jedno spoločenstvo, nám aj určuje, že každý iný národ okolo nás ináč pri premieňaní ukazuje rukou, len my takto ukazujeme. Taká perlička. Ja. K takové určité reflexi toho pražského jara, aspoň z mého pohledu, je třeba ten významný okamžik, který byl na Velehradě, a to bylo dílo koncilní obnovy, kde právě ten československý episkopát se sešel, vytvořil program té koncilní obnovy a vlastně velmi záhy to bylo všechno utlumeno. To znamená, tady nebyl nějaký prostor té svobody. Ale tady zazněla otázka určité, řekněme, kolaborace nebo určitého alibismu části kléru nebo církve s tím režimem. Je potřeba si uvědomit, že vlastně od toho února 48 je tady ten velký tlak, ale je také potřeba vytvořit určité zdání, že ta církev má svobodu. Vychází určitá katolická periodika, jsou pod kontrolou, je otázka zavírání seminářů, jednotný seminář a tak dál, ale taky stát chce organizovat klérus. To znamená, máme zde, řekněme, konferenci kněží, tedy Sdružení katolických duchovních. Následně potom v roce 71 vzniká Sdružení Pacem Interis. A vlastně je otázkou, proč ti kněží, řekněme, se takto angažovali, byli v těchto sdruženích. Jo, také existoval, řekněme, ten státní dozor nad církvemi. To znamená, každý kněz musel mít k výkonu té duchovní služby státní souhlas. Byl to, řekněme, určitý nástroj jednak na přesouvání a na vlastně vyčlenění třeba nebo ukončení té duchovní činnosti toho kněze, pokud tomu státu se nelíbil. Ze strany kněží, a tady to zaznělo, byla to otázka nějaké nutnosti, nějakého přežití nebo určitého alibismu, takového to, že pokud já tam budu, budu moci něco dělat pro ty lidé, pro ty věřící, nebo to byly i osobní věci? Dvě poznámky předem. Krásná slova papeže Františka, kdo jsem já, bych soudil. Tak to bych chtěl předeslat. První otázka, první poznámka. Druhá poznámka. To, co jste zmínil, ten státní dohled nad církvemi, bylo vlastně to úplně první, čím musíme začít při tom vysvětlování. Ta situace by byla úplně jiná, kdyby ten státní dozor nad církvemi neexistoval, kdyby to nebyl okresní církevní tajemník, kdo rozhoduje o tom, jestli kněz zůstane v duchovní službě, nebo půjde pryč k pásu někam, do Škodovky nebo někam, nebo jestli půjde do nějaké zapadlé farnosti. Ve chvíli, kdyby toto neexistovalo, tak stoprocentní ten fenomén, kterého se teď dotýkáme, kolaborace kněží, spolupráce s komunistickým režimem, by měl úplně jiný rozměr. A evidentně celá řada skupin kněží by do něj nezapadla. No a k té samotné otázce, samozřejmě, že tam tak jako u většiny jevu
není ta jedna jediná příčina, ale jejich celá plejáda, někdy se kombinují, někdy se vzájemně vytlačují a nebo doplňují. A tak a někde je to, zvláště v těch počátcích, skutečné přesvědčení o správnosti a toho sociálního učení komunistické strany. Zvlášť u těch, kteří prošli těmi nacistickými koncentráky u některých a dostali se tam do prostředí skutečně jako blízkého komunistickým, socialistickým myšlenkám, tak skutečně byli přesvědčeni o tom, že je to správně a že je to to učení, které je inspirováno evangeliem, to, co komunisté taky ze začátku nějakou dobu tuhle hru hráli. Pak je jiná skupina těch, kteří jsou vydíratelní, ať už ze strany té státní moci nebo tajné policie, z jakýchkoliv důvodů, ať už dnes směšných anebo vážných, a prostě jsou vydíratelní a tak na to přistoupí. Pak je normální skupina, která je v jakémkoliv lidském společenství, skupina prospěchářů a těch, kteří touží po uznání. Do té doby se jim ho nedostalo a najednou tady mají příležitost, mají pocit, že jenom vlastně stačí trošku málo a můžou být tím proboštem a můžou být tím děkanem a můžou být někým. A zase tohle není nasouzení, tohle je jako běžná lidská vlastnost. V jakékoliv větší společenské nebo v jakékoliv společnosti se s takovouhle skupinou lidí setkáme. No, pak ještě tam asi může být několik dalších důvodů. Těch, kteří třeba touží jenom po hmotném prospěchu. Ani ne po tom postavení, ale prostě chtějí se dostat do zahraničí, chtějí si trošku líp žít a tak dále. I to tam... Přesně tak, i to tam může být. A, no a možná tam je, a to si vůbec netroufnu soudit, jak velká skupina těch, kteří třeba chtějí záměrně škodit. Víme, jako až před několika lety se dostal na světlo ten případ Františka Jedličky, o kněze pražské diecéze, o němž si státní bezpečnost vedla, nebo on byl jako velmi aktivním spolupracovníkem, a byl podle všeho už od 50. let bezvěrec jako kněz. A že skutečně tam bylo jakési jako vědomá touha škodit. A i to může být, ale řekl bych asi na závěr, že přesto, že to teď, jak jsem to vyjmenoval, tu paletu vypadá, jako by se to týkalo strašně velké části kněží, tak, že vlastně to procento bylo nakonec velmi, velmi nízké. A odhaduje se možná nějakých 10%, a to ještě procento se výrazně snížilo ve chvíli, kdy kněží pocítili, že mají oporu ve Vatikánu. V tom roce 1982, kdy vyšel ten dekret Quidam episcopi od Jana Pavla II., který explicitně zakazuje ta politická kněžská sdružení a míří na naše pacem interis, a to je pro řadu z nich tou oporou, že můžou říct těm církevním tajemníkům, já bych hrozně rád, ale dívejte, prostě papež mi to zakázal. A po tom 80. roce skutečně se pacem interis v tomhle směru výrazně vylidňuje. A zase to je vlastně ta věc, kterou musíme vnímat v tom kontextu. A ani ta 60. a 70. léta není naše církev úplně izolovaná a vnímá to, co se děje. A 70. léta jsou léta té nejostřejší vatikánské ostpolitik, která vede k tomu, že kardinál Vincenti Budapešský vlastně je ponížen, je donucen Vatikánem jako vzdát se toho svého titulu primase uherského a dožívá v Mariazell v zásadě v exilu. A je tam spousta takových těch ústupků, jako jsou biskupská svěcení u nás v 73. roce na Slovensku a na Moravě, která taky řada kněží vlastně vnímala, no tak tady Vatikán souhlasí s tím, aby se olomouckým světícím biskupem stal reprezentant pacem interis. No tak na tom možná není zas nic tak špatného. Nicméně ve chvíli, kdy pocítí, že Vatikán stojí za nimi, tak se velká část z nich najednou najde tu oporu, tu sílu a postaví se. Takže tohle všechno je jakási tříští poznámek k tomu nelehkému tématu.
tomto prípade môžem povedať, že táto situácia je rovnaká aj na Slovensku, lebo to je ľudská psychológia, kedy boli, možno by som ešte doplnil z takýchto dvoch možností, jedno je ten prospech pre spoločenstvo, ktorému slúžil, niekedy potreboval vybudovať kostol alebo novú faru, tak tam si sám niektorí povedali, že iné možnosti by nemali a v tomto sa im to podarilo vybudovať, alebo niekedy len to ľudské spoločenstvo. Iné zhromažďovanie kňazov bolo zakázané, čo som poukázal vlastne aj na tom stretávaní sa kňazov v 63., keď následne sú všetci uväznení, kvôli tomu, že sa stretávajú. Blížíme se k závěru a vlastně ta 80. léta i ta 70. léta v té církvi u nás vyprodukovaly určitý, můžeme říci, skrytý život, to znamená velmi intenzivní činnost podzemní církve. Už jsme tady slyšeli zmíněnou aktivitu Felixe Davídka, ale také víme, že byly různé domácí semináře, můžeme říct i různé setkávání po domech a tak dál, kde kromě, řekněme, jenom těch náboženských, řekněme, aktivit, byly taky aktivity, řekněme, společenské, literární, kulturní i politické. A můžeme říci, že toto byla určitá posila pro církev nebo pro ten určitý duchovní rozvoj, určitá jakoby útěcha. A v těchto letech očekávalo se, že už nastal ten čas té změny? Co myslíte? I když jako vypadám mladě, tak přece jenom si něco pamatuju. Pamatuju si rok 1989, jaro 19 bylo mě 11 let a došlo k těm polským změnám, polské svobodné volby a tak. A moje teta jsem nějak byl na návštěvě a tak jsme nějak o tom mluvila s malým klukem a říkala mě, dívej v tom Polsku, no, u nás to jednou přijde taky, ale já už se toho nedožiju. Podívej, jak dlouho to trvalo tam, 20 let, no, takový to vnímání, že jako to bylo dlouho. Takže vesnice samozřejmě někde na okraji a už asi byla pryč ta beznaděj 70. let, že už to může být asi na pořád, ale zároveň žilo nějaké přesvědčení, že vlastně si to musíme trošku víc zasloužit, než že bychom to měli dostat úplně jako dar z nebe, tak jako jsme to konec konců v tom listopadu dostali. A mám pocit, že jako spousta lidí vnímala, že si to tak ještě nezasloužíme, že vlastně nepracujeme moc pro tu změnu, ale žilo se už jakousi nadějí, že to může být jinak. Ale možná až právě v tom samotném závěru, nebo v té druhé polovině 80. let. V 81. je v Bratislave hladovka bohoslovců, kteří se nechcou zúčastnit na zasedání Pacem Interis, mali možnosť ešte predtým si vybrať, či chcú ísť sadiť stromčeky do lesa, alebo na ísť zasadanie Pacem Interis, aby tam to zasadanie nebolo prázdne, vybrali si sadenie stromčekov, predsa ten čerstvý vzduch je lepší. A následne na to na Vianoce ich poslali domov, po Vianociach mnohým nedovolili nastúpiť naspäť. Určitá skupinka ľudí, mám známeho kňaza, ktorý patril do tohto ročníka, z ročníka boli vysvetení tedy za Košice iba traja. A sám vraveli, my sme vlastne boli tí zradcovia, lebo ostatní všetci verne zostali a ostali s ostatnými, že nenastúpili naspäť. Vraví, môj farár, tedy bol františkán, ktorý už zažil čosi, bol teda v diecéze, uprosil ho len, aby pokračoval v štúdiu ďalej, lebo potrebujú kňazov, čiže on na taký tlak vlastného kňaza naspäť nastúpil do seminára, všetci ostatní odmietli, to znamená aj ten rok vysviacok bol veľmi chudobný, dokonca si nedali asi ani zverejniť, že oni traja budú svetení, ako v takomto, že predsa oni len tí traja sú, ktorí to vzdali. To znamená, to, že je prvý krok taký silnejší, potom sú aj represálie a to je, idú po celej
po františkánoch, františkánky, tedy po domoch, ktoré boli tajné, tak je zásah urobený a pozatváranie týchto členov, ale milostivý rok vyhlásený, mariánsky rok vyhlásený, podpisové akcie, možno tým, že som bol tínedžer v týchto časoch už celých, takže som to ináč vnímal, aj som sa hlásil do seminára v 88. poprvýkrát, čiže už to tak aj ináč vnímam, aj keď dodnes sa usmievam nad prijímacími pohovormi na teológiu, lebo prvá otázka bola, kto stvoril svet? A tak to som odpovedal, to bol začiatok katechizmu. A druhá otázka bola mierová politika Sovietskeho zväzu. Čerstvý student gymnázia, som to vedel od 45. alebo od 70. rokov, kedy dochádza S3, som vedel, a to som vedel povedať aj v ruštine, keby to potreboval, lebo som maturoval z ruštiny. Čiže sme boli na to tedy vycvičení v podstate a to sa pýtali, že asi aké máme povedomie v tejto oblasti. Následne na to musel som narokovať. Na vojne je zaujímavé, že všetko nám zakázali. Bol som hneď, lebo som mal na karte napísané veľkým teológia, to znamená, to som mal pečať s tým, že nemôžem celý čas rozprávať o náboženských veciach, že to je zakázané. Zmenila sa situácia v 89. a zrazu ma vyhľadávali, to vy ste ten, čo ste mali o to záujem. Nemal som o nič záujem. Tak ustanovil ma veliteľ roty za svojho zástupcu pre veci cirkevné. Aj keď politruk chodil vyplakávať stále za mnou, že ako to je možné, že cirkev prišla do kasárne a oni tu nemôžu pôsobiť, že politika nemôže byť v kasárniach. Tak to už je koniec. Ale do poslednej chvíle dvaja, boli sme na podvostojníckej škole v Trenčíne, keď sa podpisovali tých 2000 slov, tak sa podpísali pod vyjadrenie, tak nič sa nedeje, ale do dvoch dní už neboli s nami v kasárňach, vrátili sa do svojich pôvodných útvarov. Takže na začiatku to nevyzeralo žiaden tento, že bude, keď sa menila situácia, celá naša rota bola v plnej výzbroji, ostré, mali tie helmy pevné, nielen čiapku, len ja som nemal. Mne to nedali, že som tento odľud. Som sa tam cítil medzi nimi, že všetci sú v plnej zbroji, iba ja nie som. Alebo som bol nespoľahlivý podľa tohto pre nich, lebo som mal tú teológiu napísanú na vrchu. Čiže to sú niekedy už potom, do poslednej chvíli to nevyzeralo, že sa v armáde niečo zmení. A v jednu dobu už pôjdete pozerať teraz správy, lebo ide o týchto veciach, tak už sme len pozerali. Ale to už je 89. Já bych položil poslední otázku, úplně velmi krátkou, těm našim dvěma diskutujícím. A byla by to spíše taková otázka, řekněme, zhrnující. To znamená, co období těch dvou totalit podle vašeho názoru církvi v Čechách a na Slovensku na jedné straně dalo, na druhé straně vzalo. Aspoň velmi v krátkosti. Otázka na dlouhý esej. Tak určitě jí dalo a to vědomí, jak se žije někomu, kdo je neprivilegovaný, odstrčený, kdo je poslední z posledních. A tohle vědomí do té doby neměla moc příležitost církev prožívat a teď vlastně mohla zažívat skutečně, jaké to je žít na periferii, kdybych řekl jednu věc. A co jí vzalo? Vzalo jí a asi na pořád ten statut něčeho samozřejmého ve společnosti. Něčeho, co přece přirozeně ovlivňuje kulturu, ovlivňuje myšlení, mentalitu a tak dále. To, co do té doby být nějak podprahově a zděděně existovalo, tak to od té doby zcela jistě neexistuje a už se podle mého nejhlubšího přesvědčení ani nevrátí. Vzalo slobodu, alebo ta sa stratila,
a dalo slobodu. Lebo to nikto nemôže zobrať vo vnútri. Že to, čo sa zdalo navonok, že bolo všetko zobraté, a vo vnútri to nikto nezobral. A tí mnohí, ktorí odsedeli vo väzniciach a trpeli za to, sa cítili v slobode, ktorú pred Bohom vykonávajú a za to sa cítili byť aj poctení. Dobře. Já tady mám otázky z publika, takže já bych je postupně přečetl a položil. Je tady první otázka pro vás, pro oba. Vyjmenujte prosím a charakterizujte osobnosti, které trpěly v koncentrácích obou totalit. Samozřejmě velmi široká otázka, ale v krátkosti aspoň některá jména. Tak určitě, jestli si tak rychle vzpomínám, tak bychom neměli zapomenout na Štěpána kardinála Trochtu, vězeň obou dvou totalit, potíčili to měřický biskup právě po druhé světové válce součást té velké vlny s Josefem Beranem. Josef Beran, zvláštní případ, ale rozhodně vězeň nacistických koncentráků a posléze 16 let internován v domácím vězení, ono to zní domácí vězení, jakože tak byl doma, doma nebyl a v zásadě se ten režim nelišil od režimu, alespoň v určitých dobách od režimu klasického vězení. Náš bludovský farář Bodřich Choutný, vězeň v Terezíně a později vězeň na Mírově a 6 let prostě od roku 50 do roku 56. A Jaroslav Koplík, děkan šumperského děkanátu, zvláštní postava, tím skončím, dám slovo pro další otázky. Když se vrátil z komunistického kriminálu, tak se nikoho neptal a vrátil se na faru, odkud odešel a hned ho zavřeli znovu kvůli té opovážnosti. Když se pak znovu vrátil, tak odmítl brát od státu důchod, od zločinného státu, prostě si nechtěl vzít ani korunu a dožil v naprosté chudobě, ale taky to byl vězeň nacistických komunistických koncentrátů. Najviac trpela grécko-katolická církev, Peter Pavol Gojdič, jej biskup, pomocný biskup, Vasil Hopko, asi 300 kňazov k tomu, ak by sme zarátali z tohto obdobia. A asi celkovo na Slovensku je cez 2000 osôb, ktoré, či to boli kňazi, reholníci, reholníčky, a to ešte len zatiaľ tých 2000, možno ešte bude treba viacej dorátať k tomuto číslu, ktorých sú všeobecne v médiách neustále opakovaní. Čiže tá masa a tie roky spracoval hneď František Mikloško knihu, nebudu ich môcť rozvrátiť, ktorá hneď v 90. rokoch, keď vychádza, zrátava tam počty rokov, ktorých kňazi odsedeli vo väznici, to sú nenormálne roky. Dobře, máme tady další otázku. Jaký byl postoj příslušníků katolické církve, ať laiků nebo kléru, k socialistické či komunistické politice v době Třetí republiky? Tak Třetí republika, léta 1945 a 1948 mezi osvobozením a vítězným únorem. A ona, je to těžká otázka v tom, že komunistická politika v té době měla dvě tváře. Jednu tu taktickou pro veřejnost, ta, která byla relativně umírněná, která nebyla moc radikální, zarámovaná heslem republice více práce, to je naše agitace. A taky z té doby pochází nějaká statistika, že mezi členy komunistické strany Československa byly tuším 3/4, 75 nebo dokonce možná 80% příslušníků katolické církve. Čímž se komunisté dodnes ještě čas od času, když se jim to hodí, ohání. Na druhou stranu tam ale byla ta skutečná tvář skrývaná, kdy komunisté usilovali o moc, dělali nejrůznější ve skrytu akce pro ovládnutí státního aparátu a tak dále. Takže ta tvář mírnější dokázala získávat souhlas, nadšení řady katolíků i některých kněží, byť těch, která bylo úplné minimum, pokud vím, ale podle mě z toho samotného nemůžeme ještě úplně odvodit nic o té skutečné podpoře. Nicméně, samozřejmě přetrvávala pak ta podpora řady katolíků či komunistickému režimu i dál, částečně inspirovaná tím hodně sociálním vnímáním toho komunistického učení ohledně rovnosti,
odstranění chudoby a tak dále a tak dále. A můžeme se bavit o tom, do jaké míry to zase byla kamufláž, do jaké míry to bylo vážně míněno, ale byla to docela jistě jedna ze součástí té komunistického učení, která uměla získat přízeň. Je to i období boja vlastně po poštátnění všetkých majetkov, zápas o církevné školstvo, čiže obnova krajiny v podstate v Čechách ešte aj viac ako u nás, lebo my sme po druhej svetovej vojne až tak, až na niektoré časti, ktoré boli zničené, krajina nebola až tak zničená. Máme ešte dvě otázky. Lze nějak rozlišit voličstvo monsignora Josefa Tisy? Byli to spíše katolíci nebo spíše nacionálně smýšlející lidé? Asi spíš pro vás otázka. Spoločne aj nacionalisti, aj katolíci, je možno to takto rozlišiť pre neho samého. Postoj Vatikánu som vám povedal, ktorý nesúhlasil, ale už to bol človek naštartovaný v politike, ktorý túžil vlastne pokračovať v línii a možno až prekonania Andreja Hlinku, lebo vlastne pokračuje v tejto strane. A niekedy aj pozbudzovanie a ďalších, ktorí vravia, ak by tam nebol on, či by to nebolo ešte horšie. V tajných archívoch v Nemecku sa nachádzajú správy o tom, že ak by tam nebol Tiso prezidentom, tak návrh bol všetkých biskupov pozatvárať, lebo tí robili vlastne proti propagandu. Niekoľkokrát sa opakuje, že biskupy a klérus až tam na niekoľko mien, ktorí sú pronemeckí, vytvárajú anti-německou propagandu v krajině. A úplně poslední otázka, která v podstatě už byla tady několikrát zodpovězena. Jaké byly důvody kněží ke kolaboraci s komunistickým režimem? Takže to bylo zodpovězeno. Já bych na závěr chtěl poděkovat vám za pozornost, poděkovat našim přednášejícím nebo diskutujícím. No a teď si dáme chvilku pauzu a po té pauze bude poslední blok.